Zdravím, vítám vás u mého dalšího videa. Protože je tento záznam z Kalendoru dost krátký, tak nebudu moc vykecávat a půjdeme rovnou návodovat. Takže, nacházíme se na serveru Syndicate v Kalendoru. Do Kalendoru se dostanete přes Varyung a když máte hodnost, tak vám to nabídne rovnou k portálu, ale jinak je portál asi někde zhruba uprostřed mapy. Takže, co potřebujete do Kalendoru? Samozřejmě buffer, 80%, přesto nejede vlak. Nebo víc samozřejmě. A teďkom si vyberete mezi damagem. Damage můžou být asi dva. Dva jsou asi tak nejvhodnější. A to BM Sura a Ninja. Za BM Suru si do věcí budete cpát příšery, inteligenci a rychlost kouzla. To by asi bylo tak všechno k BM Surovi. Ne. Samozřejmě pečko, na pečko si musíte dát temnou ochranu, nebo co to je, prostě to, co létá kolem toho Sury. Teďkom si na to nespomenu, ale. Samozřejmě skřeti jsou orkové, takže procenta na orky, nebo jsem to už řekl? Možná. Potom samozřejmě volba ninja. Pokud budete ninja, tak je ideální si do toho Kalendoru brát stunera. Bez stunera to ninja prostě dávat nebude. Stuner stunuje. Překvapivě. Stunuje a to na minutu a více. Jak to dělá? Tak, že ninja má vedení na P a dá mu ve skupině vlastně blokátora. Čím mu prodlouží schopnost o nějakých 60, 61, 63 sekund. A vlastně to zaříkat blesk dává stuny. Dále si na stunera budete dávat samozřejmě rychlost kouzla a běžet na P a zaříkat blesk taky na P. Na ninju si budete dávat příšery a sílu nebo pohyblivost. Nikoliv hodnotu útoku, protože ta ve proměně nefunguje. A nebo samozřejmě průnik, rychlost útoku, abyste nemuseli chlempat zelené elíky a takové ty blbosti a samozřejmě také orky. Proměnu samozřejmě taky na P, abyste si ty proměny neplýtvali zbytečně. Dřív než nebudete mít proměnu na P, prostě do toho nelezte. Ale jak vidím, no tak HMJ mi píše, že si dáme pauzu, no tak já se k vám přihlásím zase opět, až budu ulomky odevzdávat. Takže zatím. Tak, vás vítám zpátky. Už máme po Kalendoru. Kalendor vlastně se spouští každé 4 hodiny, tedy ve 4, 8 ráno, ve 12, ve 4 hodiny odpoledne, v 8 večer a ve 24.00. O půlnoci teda. A takže, jak vidíte, no tak právě odevzdávám úlomky Koepungovi, který mi za úlomek vyměňuje nějaké náhodné věci. Samozřejmě, že točím, pro boha. Vykecej se konečně. Mezi ty náhodné věci patří samozřejmě takový odpad, jako jsou BSK, zbraně od 57, zbraně od 100 a spoustu dalšího, ale mezi ten hlavní drop patří střepy. Prodejní cena okolo 40 až 45 milionů. Potom kosti. Prodejní cena podle typu kosti. To se podívejte když tak na námko, jak kdo to prodává. A můžete ty ceny prostě srovnat. Nebo na tržnici samozřejmě. Potom můžou padnout mudrcovy poznámky. Ty jsou mezi 30 až 40 miliony a kovářovy poznámky, to jsou to samé co mudrcovy, takže 30 až 40 mega. Dále byliny, taky mají docela slušnou prodejní cenu, anebo si můžete vyrábět ty zelené elíky prostě
Jak jen vaše myška ráčí. No a doufám, že jsem v tom Kerindoru nezapomněl nic říct, jo. A doufám, že ne. Jo, ideální level samozřejmě mezi 70 až 80 level na ty skřety. Víš už pak zase vyšší level, ale to už si můžete zjistit na fóru, nebo jestli já asi nepůjdu s tím ninjou vyšší level, takže já vám to asi neukážu, ale myslím, že dokonce Takashime Yuraki má pár videí, kde má Suru BMK 110, myslím, že ta Poreotix nebo Pereotix, kde taky dropuje v Kerindoru úlomky, tak na jeho videa určitě doporučuju se podívat, pokud jste vyšší level a máte BM Suru nebo Ninju, tak určitě se podívejte na jeho videa, kde ty úlomky dropuje, pokud vás to zajímá. Tak já snad odevzdávám nějaké ty úlomky. Jo, mimochodem tenhle ten Kerindor byl asi nejhorší, co jsem kdy zažil. To se prostě nedá. To se prostě nedalo. My jsme tam přišli a já jsem jako vždycky... Ano, Facebook, super. Já jsem jako vždycky nabral pár skřetů, asi nevím, čtvrtku místnosti té okruhové jakoby plochy na ženu. A teďko mi začal psát ninja, že mu kradem skřety. Já jsem se v ten moment začal mlátit do hlavy o stůl, protože to je fakt už demence, to je někdo, jako když vám někdo řekne, že kradete expy. A když jsem je stunul, tak on prostě přišel a choval se, jak kdyby byli ti stunutí jeho. No prostě nám je zabil. A když už jsem stunoval po jednom, jenom pro HMG, vlastně pro mého ninju, tak vzal a jakmile mu došla proměna, tak začal skřety vodit k nám. Což znamená, že vlastně ti skřeti zabili z proměny mého ninju. Proměna stojí asi 20 mega, takže si dokážete představit, že to naštve. A no prostě tenhle ninja, co stojí za mnou, Forfair se jmenuje. Kdybyste ho potkali a byli na říše a zabili ho, tak určitě nemusíte mít špatné svědomí, že jste zabili prostě někoho, kdo si to nezaslouží, protože fakt jsem se mlátil do hlavy, pak tam začali říkat, že znají Takashimeho a tak dále, že prostě mi vyřídí vyhazov cechu a já jsem se díval, jak jste si mohli všimnout, že mi ty úlomky nejdou odezdat a on mi HMJ dal na otvírání falešné úlomky. Jasně, že si mi je dal. Za toho zabiju ve škole. Fakt ho za to zabiju. Já ho uškrtím, já mu skřípnu ptáka. Prostě. Nic jsem neřekl. Ne, nejsem gay. No. Takže tak. Jak můžete vidět, padlo mi kost na hodnotu útoku, jeden střep, jedna perla a mudrcovka, takže za ty úlomky docela dost, odevzdal jsem jich jenom pár, ale vždycky nebývá posvícení, však to znáte. Jo, jasně, to mi padlo, hlavně, že když to padne, tak se to stakuje. Stakuje znamená, že se dávají jakoby do sebe. To jsi mi dal, máš po koulích, kámo. No, jinak padl nějaký ten dušáček, nějaké ty runičky a tak dále. Za Kerindor můžete mít s dobrým ninjou klidněji 300 úlomků. Jeden úlomek můžete prodat za 4 mega, anebo je otevřít v druhém městě u toho Koepunga, který vám bude vyměňovat, jak už jsem říkal. Ale to by bylo asi tak všechno k tomu návodu.
Pokud byste měli nějaké otázky, tak se nebojte napsat komentář určitě, pokud umíte psát a jak si slušně, tak vám odpovím, proč ne. A pokud se vám video líbilo, pokud tento návod prostě vám nějak fungoval, tak určitě zanechte odběr, já se s váma loučím a zatím ahoj.